Je to ruka, která někam směřuje. Co to je? Já vím, co to je obrázek velké sfingy. Velké co? Sfingy, to je taková socha, co má lidskou hlavu a lví tělo. Umíš říct velká sfinga? Velká sfinga, výtečně. A po velké sfinze následuje zlatá pyramida. Takže jestli se chceme dostat ke zlaté pyramidě, musíme najít velkou sfingu. Najdeš velkou sfingu? Správně, našel jsi ji. Pojďte, musíme otevřít zlatou pyramidu a dostat všechnu tu hudbu ven. Někdo se musí zeptat velké sfingy, jakým směrem jít. Já to klidně udělám. Quincy, seš si jistý? Doufám, že ano. Promiňte, velká sfingo. Já a mý kamarádi bychom rádi otevřeli zlatou pyramidu. Můžeš nám ukázat, kde je? Výborně. Jsou tu troje dveře. Jedny z nich musí vést ke zlaté pyramidě. Zkusme je otevřít touhle zlatou harfou. Zpívej se mnou. Otevři se, chceme dovnitř. Ukaž, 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 otevři se.